sama vždy srdce zatváří. A jedno je však jisté, že bez třeba nevěří. U mě hrá se cipří, muzike zaplatí, pusme vám sladký kus, můj rozhrábrý. Druhý zářijový víkend zamířili do Mikulova desítky tisíc návštěvníků, aby okusili atraktivní kombinaci vynikajícího vína, pestrého kulturního programu a tradice. Takové je totiž Pálavské vinobraní, které letos oslavilo 75 let své existence. Tady za první zažijou takovou velmi dobrou náladu a pohostinnost, protože když procházíte mezi těmi lidmi, tak vidíte jenom úsměvy a úsměvy, takže tady si ti lidé odpočinou. Samozřejmě je to podpořeno tím výborným mokem, který je určitě jeden z nejlepších na světě, naše vína. Nakonec i šampion výstavy, který získal sud, tak je z Vlašáku, který je z naší oblasti, je to z oblasti Perna, takže ta vína jsou tady vynikající a to se těm lidem líbí. Naučili jsme se i mít dobrou gastronomii k tomu vínu, takže to všechno ty lidi nějakým způsobem láká a je to podpořeno velmi dobrým programem. Letos je ten program skutečně bombastický. A co tedy pro návštěvníky bylo tím největším lákadlem? Hlavně to víno. A hlavně děvčata, co se budem, prostě děvčata tady jsou krásné. Krásné holky. A moc se mi ta líbí. Dobré víno. A kromě vína, je to ten mix té hudby, vína, nebo co se vám tady nejvíc líbí? Atmosféra a všechny tady ty stánky, lidi, je to příjemné, počasí taky. Jezdíte sem pravidelně, nebo jste tu poprvé? Čtvrté. A jaké jsou vaše dojmy, co se vám tady zatím nejvíc líbí? Všechno, hlavně to víno je úplně vynikající. A z programu vás zaujalo zatím co? Včerejší amfiteátr. Myslíte, že se sem ještě vrátíte? Určitě, nejsme tady naposledy. A to můžu říct za všechny, že se sem určitě vrátíme. Není za co. Jinak jsme ze západu. Oblíbenou součástí festivalu je také tradiční průvod. Jeho hlavní postavou je král Václav IV., kterého doprovází v roli královny herečka Chantal Poulain. Ti kromě jiného udělují právo na výrobu purkmistrova vína. Je to jednoduchý, je to taková ukázka toho, jak to ti menší vinaři dříve dělali. Pozbírají se hrozny, vyčistí se, aby tam nebyly listy, aby tam nebylo zbytečně třeba nahnilé a tak dál. Potom to jde do mlýnku, v mlýnku se to pomele, vznikne takový rmut, který se potom předá kýblí, protože jsme manufaktura, tak kýblí do lisu a vylisuje se šťáva. A tak, jak bylo už řečeno, napřed teče sama, takzvaný samotok, to je to nejlepší, co z těch hrozinků teče a pak se to dolisuje prostřednictvím toho lisovacího šroubu. Někdy dneska už se používá hydraulika, ale pořád se bavíme o tom malovinařství, o té ruční práci, kterou ten vinař musí tady předvést. Je dnešní oslava vína vaším oblíbeným svátkem? Není oblíbenějších, nevím jak královna, ale i podle jejího úsměvu to vypadá, že je málo tak usměvavých svátků. Nádherný moment. Já se vždycky na to hrozně těším, protože i Mikulov je moje oblíbené srdečně místa a tady jsou úžasní lidi. No. Vy jste dneska měli možnost ochutnat úplně první vzorek purkmistrova vína. Jaký byl? No v každém případě to nebyl ani tak vzorek, jako kdyby opravdu to, co je z těch plodů země a z čeho víno bude. A můžu říct, že to, co se vylisovalo, bylo cítit sluncem, půdou, radostí, nektarem a purkmistr říkal, že i jeho potem. Tak snad se to tam neprojeví s kyselkou. No, byl takový krásný, ani nemoc sladký, ani málo sladký, akorát sametové. Krásně a už se na to těším, jak se vyvíjí. Nabitý program se každoročně odehrává v různých částech malebného Mikulova. Já bych určitě doporučila na amfiteátru kapelu Beside Band, Lake Malawi
Anetu Langerovou, Miraj, Tata Boys, na ty já se obzvlášť těším, protože to mají oblíbená kapela, a potom kapela ze Slovenska Iné kafe. Novinkou možná je i to, že na nádvoří na zámku budeme mít z našeho partnerského města, s kterým spolupracujeme, z Budapeští, kapelu Blues Radio Budapešť, takže to je vlastně taková novinka, tak to určitě bych taky doporučila. A tady na náměstí třeba Alice a Dan Barta, stand-up komik Miloš Knor. A vy s ním můžete komunikovat pomocí aplikace nebo pomocí SMS. Pane Knore, ten kávovar je tak dokonalý, že vám uvaří kávu, i když nejste doma. Já se říkám, to chápu, že to dáváte zadarmo, takovej sráč, ne? No, kdo si koupí kávovar, co ti vaří kávu, když nejsi doma, jako k čemu je ti to dobrý? Tady na náměstí víceméně pořádáváme přednost místním lokálním souborům, nejenom z Mikulova, ale také z okolí, aby se všichni představili, prezentovali, protože je tady spousta návštěvníků z celé republiky, tak aby věděli, co tady vlastně máme, co Mikulov nabízí a jaké skvosty má. Takže to je, co se týče programu tady, Vinařská ulička, tam máme neustále kolem 25 vinařů, kteří se prezentují. Máme nějakých 18 hektarů, zaměřené právě na přírodní vína a hlavně ty bio vína. A účastníte se pravidelně Pálavského vinobraní, a pokud ano, jak se vám tady tahle akce líbí? Účastníme se pravidelně, už několikátý ročník vlastně, každý rok jsme tady na tomhle místě a jsme spokojeni. Zabýváme se většinou jako bílými víny, protože je také oblíbenější u naší klientely, ale samozřejmě máme i nějaké červené, třeba André je velmi oblíbené, to je takové ovocnější zase víno, pěkně příjemné. A pak děláme třeba i takové speciality, jako je kivé, ze sedmičky se to jmenuje u nás, je to chardonnay z muškáta, něco takového zajímavějšího, aby jsme obzvláštnili ten náš repertoár, co máme, a aby jsme se něčím odlišili od ostatních. Gravitační vinařství znamená návrat k tradici práce se surovinou, s hrozny, rmutem i moštem a mladým vínem bez zapojení čerpadel. V tom duchu jsme se vrátili k té tradici hluboké, kdy se neposouval tady ta surovina ve sklepě čerpadly, které jsou sice velice produktivní, ale po cestě narušují tu harmonii toho vznikajícího vína. A u nás tedy docela unikátně na středoevropské poměry, tak jsme osmým vinařstvím na planetě, čtvrté na kontinentě, které na šesti patrech dokáže vlastně od bobule zpracovat tu surovinu samospádem, vlastní vahou, bez použití čerpadel. Třídenní festival navštívilo zhruba 45 tisíc lidí. Těšit se mohli hned z několika novinek. Prodloužili jsme program na amfiteátru, takže v sobotu ten program nekončí na hlavní pódiu o půlnoci, ale ještě o půlnoci začne jedna kapela, to slovenská kapela a Iné kafe, takže tam končím až o půl druhé. A zámek, tam se mění to, že máme panelovou diskuzi. Ta diskuze je vždycky na téma cesta vína naším životem a měníme hosty. A letos máme, myslím si, skvělé obsazení. Pan profesor Jan Žaloudík, pak je tam ekonoma Martin Slaný, šéfkuchař a také šestinásobný obhajitel michelinské hvězdy Roman Paulus a farářka Martina Viktorie Kopecká. Takže oni čtyři budou diskutovat právě na téma výnos, každý z toho svého pohledu. Takže myslím si, že každý si najde to svoje. Z Mikulova se s vámi loučí Regionální televize Jih.